tak takhle to tady je s komárkama. Je jich tu asi milion. Možná trilion. Dobré ráno, den číslo 121, je pátek 7. července, teďka 6:45. My jsme více než hodinu na trailu a ráno to bylo neskutečné. Já jsem se probudil a mezi moskytiérou a druhou vrstvou, tím renflyem, tak na mě čekalo odhadem přes 200 hladových bestií komářích. Neskutečný. Takže jsem si zbalil věci ve stanu a poslední, co jsem zbalil venku, byl stan. Nastříkali jsme na sebe repelent, hned co jsem vyšel ven. A nic takovýhle jsem ještě v životě nezažil. To bylo prostě jenom kolem batohu mi lítalo třeba stovka komérů a další stovka lítala kolem mě na zádech, dňobala mi, přeskošili triko, všechno. Na nohy nešly tím, že jsem tam nastříkal ten repelent. Teď možná jeden, jo. Což jsem rád, že to funguje, ale dneska, až dojdem do Mazamy, tak tam doufám, že seženu další, protože to je asi jediný účinný, protože furt na sebe nechci navlíkat nepromokavý hadry a bejt jak ve skleníku, nebo spíš v pařeništi. Máme to teďka asi tak, kolik, 18 mil do Mazamy. Jdeme takým volnějším tempem, protože Ramona má velký problémy s tou nohou. A dneska ráno hodně kulhala, hned si vzala painkiller, prášek proti bolesti a nevím, je to takový napitel tady to. Člověk si pak nemůže ten trail užít. Takže jdeme takým volnějším tempem a uvidíme, v kolik tam dorazíme. No a ještě, proč vlastně bylo na tom místě, kde jsme spali, tolik komárů. Jsem zapomněl říct, že jsme kempovali tak 100 metrů od místa, kde byla taková plochý místo, byla tam tráva a tál do toho sníh, takže ideální místo, to bylo jak komáří porodnice, takže opravdu to bylo něco neskutečného. Vlastně ještě než jsme vyšli, tak Ramona filtrovala vodu, já jsem už měl batoh na sobě a museli jsme chodit do kolečka, jenom aby jsme neměli tolik komárů na sobě. Šílený. Je 9:45 a po 8,5 mílích si konečně můžu zastavit na místě, kde nejsou komáři. Je to na slunci, kde je vyhořelý les a je to velká úleva si na chvilku sednout a dát si tyčinku, tu si dám za chvilku. Napiju se v klidu a pak budem pokračovat, takže 10 minut break, ale ráno to byl mordor. Mám neskutečně spoustu nových štípanců. Dokonce v jednom místě ani ten repelent nepomáhal, že jsem měl pár komárů na noze, nastříkal jsem tam ten repelent přímo na ně a oni si veselé sesali dál. Takže je to náročný docela, ale teď jsem spokojený aktuálně.
posledních půl míle na Trailhead a my doufáme, že tam bude nějaký trail magic, to bychom si moc přáli. A pak? Pak si dáme něco k žrádlu. Ah. What? We can just go on a road to the campground and stop on the way. Tak na Trailheadu trail magic nebyl. Nebylo tam ani auto. Projeli zatím asi tak 3. Tak jdeme po silnici 1 míli. 1 míli. To je všechno.